Listo. Dobrý večer, vítejte u dalšího Hate Free Talku, série živě streamovaných rozhovorů z Česka i zahraničí. Válka na Ukrajině zasáhne nepochybně celý svět. K ní ale přistupují státy a lidé, o kterých se zatím příliš nemluví. Jak se může změnit Blízký východ či Severní Afrika? Na válku vlastně říkají lidé z těchto oblastí. Povídat bude Lenka Hrabalová, cestovatelka, novinářka, arabistka a iránistka, která většinu času tráví v málo navštěvovaných zemích, jako je Irák, Mauritánie či Sýrie nebo Sudán. Měř každá tato země má nějaké vztahy s Ruskem, většina i s Ukrajinou. Společně probereme, jaké dopady se dají čekat v regionech, které jsou zatím na okraji zájmu. Připomínám, že otázky můžete položit i vy, a to přidáním komentů tady na Facebooku, přímo pod stream. Moje jméno je Jirka Paš a budu dnešní Hate Free Talk moderovat. Lenko, děkujeme, že jste tu dneska s námi. Děkuji za pozvání, dobrý večer. Pojďme se nejdřív podívat na to, o kterém regionu a kterých oblastech se vlastně budeme dneska bavit. Co to je Blízký východ, co to je Maghreb, Sahel a tak dále? Na jakou oblast se vy specializujete? Tak já jsem vzděláním arabistka-iránistka, což znamená, že se orientuju na arabský a iránský, perský mluvící svět. Arabské země, těch je celkem 22, je to Severní Afrika, do toho potom Perský záliv a východní Středomoří. Potom je ta iránistická část, a to je Irán, potažmo, tam jsou i jako ty další země, které mluví persky, jako Afghánistán, Tádžikistán. Ty už ale nepatří k tomu, co já dělám. Já se věnuju, opravdu jako ten můj odborný zájem končí právě tím Iránem. A jinak jako je to obrovský kus země, takže samozřejmě jako nejsem odborník zdaleka na všechno. Věnuju se teda hodně Iránu, zajímám se o Irák, Sýrii. Žila jsem v Maroku, takže tady tuhle část světa. Snažím se sledovat trošku vývoj na Sahaře, byť se taky bavíme o obrovském kusu země. Takže vlastně nemůžu zdaleka říct, že o tom vím všechno, ale tady těchto pár zemí, tak v těch se, řekněme, dobře orientuju. A jinak, když se dneska budeme bavit, tak padne několik termínů, to vlastně jste už nakousl. Je to ten Blízký východ, tak to je právě to východní Středomoří, Perský záliv a končí to jakoby Egyptem, nebo se to dá protáhnout i přes tu Severní Afriku, což jako často takhle protahuju já, protože pořád opakovat Blízký východ a Severní Afrika je prostě dlouhé. Takže řekněme ten arabský svět, tady do tohohle klubka hážu, ono vždycky záleží, jakým způsobem se to člověk nadefinuje, než o tom začne mluvit nebo psát, takže tohle to tady definuju já. A potom dál to máme teda ten Irán, to bude taky součást Blízkého východu, a potom na jih od Severní Afriky tak je Saharská oblast a ještě kousek pod ní tak je Sahel. Sahel je to území přechodu mezi Saharou a takovou tu zelenou Afrikou, kde se vlastně setkávají ty typicky africké národy, takové ty jako tmavší pleti s těma africky, v Africe samotné označované jako bílí Afričané, což jsou různí Arabové, Berbeři a tak. Tak právě to je Sahel, takové to nárazníkové pásmo, řekněme. Tak myslím, že se vysvětlila všechno, na to jsem se ptal, že jo. To je skutečně obrovský kus téhle planety. Jenom tak pro zajímavost, o jak počtu lidí se bavíme, když myslíme tenhle region? To vám vůbec nejsem schopná říct. Můžu říct, že když se bavíme o světě islámu, tak se bavíme o asi slabých 2 miliardách lidí. Islám je jako druhé nejpočetnější náboženství světa. A z těch nejpočetnějších arabských zemí, tak na prvním místě je Egypt. Tam je to tuším okolo 80-90 milionů. Je to region, nejenom Egypt, ale celý ten, tady tohle část světa, tak je region, který jde strašně rychle narůstá populace. Od 60. let se populace čtyřnásobila, zvětšily se aglomerace, tam prostě jako dochází k obrovským posunům. A, takže vlastně ty čísla já nejsem schopná takhle v hlavě ani udržet, protože bych se musela rok co rok učit nový, což je prostě hrozný. Já bych možná ještě přidal k tomu, že jedna z takových zajímavostí je, že v leckých z těch zemí ty čísla nejsou ani k dispozici tak přesná. A
Vlastně si ti obyvatelé nedají tak přesně spočítat, nejsou zvyklí na stejné standardy, jako máme třeba tady ty, když si uděláme poměrně přesný cenzus populace a některé místa jsou skutečně zajímavé tím, že je asi téměř nemožné třeba říct, kolik lidí žije v Káhiře, protože prostě je to nespočítatelné. Tady i jako ta vnitrostátní migrace je prostě obrovská, takže přesun lidí z venkova do měst tak je dost často nekontrolovaný. Zkusme říct, jestli existuje v téhle oblasti veliké a s obrovskou spoustou lidí, které říkáme Blízký východ či Severní Afrika, jednotná odpověď, jednotný názor na válku na Ukrajině. S tím, že samozřejmě pro nás v téhle oblasti teď je to priorita jinde, především se všichni díváme na to, co se děje přesně na místě těch bojů na Ukrajině a na místech, kam proudí přímo lidé kající z těch válečných oblastí. Ale my chceme zdůraznit, že to téma přinášíme i proto, že o těch ostatních regionech a vlivu války na ně se bude určitě jako mluvit. Některá světová média už samozřejmě publikují různé materiály. Existuje teda jednotná odpověď, nebo je to hodně odlišné v různých zemích? Tak já bych jako začala tím, že na Blízkém východě neexistuje jednotná odpověď na žádnou otázku. Jo, tak obecně se tak dá říct, neexistuje jediný jednotný názor. Blízký východ je strašlivě názorově roztříštěný. Některé země jsou tradiční spojenci Západu, Ameriky, Francie, další země jsou spojenci Ruska, nebo jsou jako na Rusku doslova závislé. Ale jako dá se říct, že jednotně teďka byla, vlastně, myslím, že to bylo dneska, včera, no to vlastně jedno, arabské země odsoudily ruskou invazi na Ukrajinu, a to s výjimkou jediné arabské země, a to je Sýrie, která je na Rusku absolutně závislá. A vlastně tam 2015 Rusko pomohlo režimu syrské vládě se udržet a je tam jakoby největší silou, která v Syrii hraje roli. Takže Syrie je v tomhle výjimkou. Jsme teďka se bavíme o těch vládách, o těch režimech, o těch státnicích, ale potom jako samozřejmě mezi lidmi ty názory můžou být jakékoliv, jako ostatně vlastně vidíme i u nás ten Blízký východ. A v té názorové roztříštěnosti jako mezi lidmi, tak není v ničem jiný. To sledujete na trošku jiné úrovni než většina z nás, protože si můžete přečíst třeba příspěvky na sociálních sítích v arabštině nebo perštině. Jak se teda lidé vyjadřují, obyčejní lidé? Je to srovnatelné s tím, co se říká u nás třeba na sítích, nebo je to jiné? Tak řada lidí sympatizuje s Ukrajinou. Zmíním si třeba Irák. V Iráku lidi zažili invazi vlastně cizí mocnosti Američanů v roce 2003, takže řada Iráčanů vlastně s Ukrajinou v tomhle zcela sympatizuje. Teďka jsem mimochodem zaznamenala dneska, že bývalý britský premiér Tony Blair řekl, že invaze na Iráku byla možná chyba, což mě tak jako dneska v těch médiích jako překvapilo a docela i pobavilo, že po těch 20 letech dochází k nějaké reflexi. Ale to je zase úplně jako jiný příběh. Každopádně Iráčané a tady ty národy, které žijí ve válkách, se dokážou velmi jako vcítit do Ukrajinců. Nicméně je tu i řada lidí, kteří jsou zcela otevřeně proruští. Velkou roli v tom hrají ruská média, která samozřejmě jsou po celém světě přizpůsobená místním jazykům, takže vychází i v arabštině a v perštině taky samozřejmě. A jako formují ten názor mezi lidmi, jako ten proruský. Já jsem vlastně přijela z Iránu před týdnem, kdy jsme první 3 dny ruské invaze na Ukrajinu strávili tam. A lidi se mě ptali, jako co si myslím o té Ukrajině, že to jsou jako všechno nacisti. Jo, takže opravdu jako tam bylo zřetelně vidět, že přejímají tu rétoriku toho Ruska, což bylo teda ani ne úplně překvapivé vzhledem jako k vztahům Iránu a Ruska. Nicméně to tam jako opravdu jako tahle ty protipóly existují v té společnosti. A co je taky takový aspekt, co možná mnoho lidí nenapadne, no hodně lidí to napadlo, ale hodně lidí to jako tahle se tomu nevěnuje, takže to není úplně zřejmé, tak hodně obyvatel Blízkého východu, tak těch jako válečných, poválečných zemí,
se pozastavuje, zaráží nad solidaritou, se kterou se setkali uprchlíci z Ukrajiny. Jo, ne, že by oni jim přáli, aby prostě se jim stalo něco hrozného, aby se jim nedostalo pomoci, ale pozastavují se nad tím, jak snadno a jak obrovské pomoci se dostali. Já jsem viděla prostě fotky polských vojáků, jak objímají ukrajinské děti, a vedle toho byly fotky polských vojáků, jak stojí v tom lese a koukají na jako děti tmavé pleti, jak tam prostě leží ve špíně. Takže takovéhle příspěvky jsou na Facebooku, na Twitterech, na Twitteru, na Instagramu jako poměrně časté. Objevily se jakoby i v různých jazykových mutacích. Zaznamenala jsem třeba takovou váhu, to bylo v angličtině, to byla váha, a na jedné váze tak byla černá matka s dítětem a na druhé byla bílá matka s dítětem. Tak ta bílá prostě jako na té váze byla dole, že prostě má tu váhu větší. A že opravdu jako k tomuhle se vyjádřují lidé velmi kriticky. A třeba jako i s ohledem právě vůči zemím V4, které ještě nedávno velmi ostře postupovaly proti přijímání migrantů. Vzpomeňme si, že před pár lety u nás bylo i 50 syrských dětí problém. Jo, a to byly jako děti, jo, to nebyly žádní jako dospělí chlapi s telefonem, a to prostě byly děcka. A byly problémy prostě s čímkoliv, s jakoukoliv pomocí, a najednou se sformovala obrovská dobrovolná pomoc. A to jako to hodně lidí zaráží, a jsou z toho takový rozpačití, protože prostě vidí, že Evropa má ty kapacity, jenom nebyla ochotná a pomáhat jako lidem, co jsou prostě ochlupiní nebo víc jiní. Takže tak, to tam je teďka hodně, hodně časté. A vlastně, jak jsme se spolu bavili, tak to začíná se objevovat. Začíná se to všímat i jako média po celém světě, protože je to jeden z těch problémů, který jakoby staví vlastně lidi proti sobě. Že si začínají obyčejní lidé i média na Blízkém východě, ale po celém světě všímat určitě jako dvojího metru. I u nás ty reakce jsou různé. Když sledujeme třeba sociální sítě i média, mě by zajímalo, protože pro nás je samozřejmě těžko představitelný svět třeba obyčejného Sudánce nebo obyčejného Iránce, Egypťana. Objevují se tam i podobná témata jako u nás, jakýsi třeba strach z toho, jestli se ten konflikt nemůže rozšířit, jaké ekonomické důsledky přinese, případně až ten extrémní strach z potenciálního jaderného konfliktu. Rezonuje to i na Blízkém východě v tomhle smyslu? Já bych řekla, že tam jako rezonuje jiný typ strachu, a to je právě strach o takové to prvotní živobytí. Jo, my si to vlastně do velké míry neuvědomujeme, ale Rusko a Ukrajina jsou producenti 1/4 světové produkce obilí. Jo, čili teďka se dostáváme do té kategorie, anglicky to je food security, česky to je potravinová bezpečnost, jestli to dobře překládám. Ano. Prostě jde o to, že když teďka bude jaro, nikdo nebude sít, tak prostě bude hlad. Podívejme se třeba na ten Blízký východ, který je do velké míry na Rusku a na Ukrajině závislý v dovozu potravin. A už teďka došlo k velkému zdražování. Vemme si příklad Egypta. Egypt ještě před jako tady touhle válkou, tak potraviny za poslední rok a půl zdražily asi o 80% některé z nich. A může za to prostě celá řada faktorů, to teďka tady nehraje roli. Ale teďka přišla ten konflikt a Egypt dováží okolo 85% obilí právě z Ukrajiny a Ruska. Bavíme se o zemi, která má obrovské množství chudých a kde chleba je základní potravinou vlastně pro všechny. Takže tady tohle jako Egypt strašně ovlivní. A Egypt v tomhle není jediný. Vemte si Jemen, kde už teďka 8 milionů dětí tak je ohroženo hladem, hladomorem. Jo, Tunisko, další země, Alžírsko, Libanon,
tihle všichni jsou závislí do velké míry na těchto dvou zemích s tím, že jako nemají kde teďka rychle sehnat právě zásoby obilí. A chtěla jsem dodat ještě jednu věc, a to je vlastně, co teďka přecházím trošku do jiného tématu, kterému se hodně věnuju, a to je právě sucho a takové jako konflikty o vodu a vysychání Blízkého východu. Jestli teda do toho můžu trošku zabrousit, tak na Blízkém východě dost rapidně dochází voda, otepluje se tam, teďka vlastně loňský rok byl poměrně horkej, teďka bych řekla, že tenhle rok bude taky horkej. Já jsem, jak jsem říkala, byla jsem v Iránu, v Perském zálivu teďka a lidi mi říkali, hele, jako takhle teplo tady prostě normálně nebývá, tam bylo přes 30 stupňů v únoru, to je prostě i na Perský záliv moc. A s tím, že se snižují srážky, staví se obrovské množství přehrad. Vemte si, Turecko postavilo, kolik teďka mají, 47, 9? Prostě strašlivě moc přehrad na Eufratu a Tigridu. Zamezili prostě průtok vody do Iráku, do Sýrie. Tak tam jako jsou velké lány půdy, které leží s celoladem, protože není voda na to, aby je zalili. A zároveň kvůli migraci, kvůli konfliktům, válkám, tak tu půdu nemá kdo obdělávat. A prostě tady selhává, jak teda jednotlivce, jak samozřejmě i stát, který prostě má, no, státy, které mají poměrně jako špatný management vodních zdrojů. Čili oni nemají jako, jak si to, ty potraviny v zásadě sami vypěstovat, ať už vlastní vinou, tak vinou třeba svých sousedů nebo obecně nějakých globálních environmentálních změn. Jo a každý konflikt, dá se říct, já jsem studovala původně historii a už tady nás tam učili, že jako když prostě jsou války, tak ať se prostě předtím podíváme, jak se žilo lidé. Mnoha válkám předcházelo sucho a předcházel hlad. V roce 2011 vypuklo arabský jaro a 5 let předtím bylo obrovsky suchých. Jo. Prostě byly demonstrace za to, že lidi nemají chleba, že prostě není co jíst. Teďka v Iránu, Irán taky setkává se s obrovskýma demonstracemi vláda kvůli tomu, že prostě není voda, není na zalivání, řeky jsou kompletně vyschlé, tam v Esfahánu, máte nádherné mosty ze 17. století a pod těmi mostama není ani kapka vody. V Ahvázu, to je prostě nedaleko iráckých hranic, tam jsou mosty dlouhé 0,5 kilometru a pod nimi prostě nic neteče. Takže opravdu jako ta voda tam zmizela a oni nemají, jak se o sebe aktuálně postarat, pokud tam nedojde k nějakým hlubším změnám. Jo, takže opravdu jako reálně hrozí to, že tam vypuknou hladomory a hladomory zoufalství, nebo hlad zoufalství, s tím jako hlavním budičem těch lidských emocí, nebo jedním z těch hlavních budičů, takže prostě velmi snadno tam můžou vypuknout další konflikty, které to prostě ten region vlastně rozbijou to, co z něho zbylo. Že on teďka není úplně v dobrém stavu. Jinak jako já jsem na tohle téma napsala několik článků, měla jsem několik přednášek, čili já to nechci úplně zabíhat. Pokud by to někoho zajímalo víc, tak je to třeba na Sisyfu, což je klub skeptiků, tak tam je právě přednáška o suchu a o vodě na Blízkém východě. Jestli teda si můžu udělat takhle trošku reklamu. Je to, myslím, na YouTube, takže ať to tady úplně nepodívám do detailů. Klidně můžeme, protože to je určitě zajímavý téma. Já bych možná si troufl říct, že to, co říkáte, je takzvaná synergie krizí. Což je možná jeden z největších potenciálních problémů 21. století. To znamená, jak jsem říkal, my prozatím sledujeme důsledky akutní, aktuální války na Ukrajině, ale ona může mít jako mnohem dalekosáhlejší dopady. Kombinaci... Pardon, skáču do řeči. V kombinaci s tím, co už vlastně probíhá za problémy na třeba Blízkém východě nebo severní Africe a ještě se zhoršováním klimatu, vysycháním vodních zdrojů, travinovou bezpečností, která se zhoršuje. Tady problém může být skutečně pro mnoho států, které zatím nevnímáme, jako problematické, možná třeba Egypt. Je potřeba se možná jako víc o to zajímat, o ten region a připravit se na to, že ty krize se můžou tam prohlubovat. A
Já to jako právě vždycky, já hodně přednáším všude po republice, hodně i ve školách. A jako teďka bohužel, když dám nějaké ty vzdělávací přednášky, tak to ještě bylo teda před tou ruskou invazí, tak to zakončuju, jsem zjistila jako dost pesimisticky. Ale já si opravdu jako myslím, že taková nějaká ta doba našeho evropského blahobytu, tak se velmi rychle míří ke konci. A ať už teďka s tou Ukrajinou, jak jste říkala, synergie, krizí, tak i třeba s tím Blízkým východem, jo, tam to prostě, ti lidi nejsou blbí. Oni nebudou sedět na místě, aby tam umřeli žízní nebo hladem. Jo, kdo z nás by prostě zůstal sedět na zadku a jako počkal, až umře. Ti lidi se prostě v jeden moment někam pohnou. A jako my se s tím prostě musíme smířit a jako nějak se na to připravit, nebo ideálně začít třeba zlepšovat situaci tam, což je samozřejmě jako hudba, taková jako naivní představa, to jsem se špatně vyjádřila, ale jako spíš musíme začít jako tímhle způsobem přemýšlet trošku v tom širším kontextu, což bohužel tady v Evropě dost chybí. Ještě mě napadlo, jsou tam třeba podle vás nějaké už teď reálné ohniska nových konfliktů, třeba i mezi státama, kvůli určitě možné synergie krizí, jsou tam nějaké hotspoty? Určitě ano. Jo, ten Blízký východ je takový celý hotspot v podstatě. Jo, když se podíváte, právě to Turecko, jak postavilo x přehrad, já si myslím, že je kolem 47-9, jo, ono zadrželo, uvádí kolem 60% průtoku Tigridu, tak jako zadrželo Turecko. Takže opravdu, jako, jak se vždycky říkalo, že další válka bude o vodu, tak mě prostě přijde, že tam je to na spadnutí. Jo, aktuálně třeba Irán má tam nejvodnatější řeka Iránu, tak je řeka Kárun, která se vtéká u Perského zálivu v Iráku do povodí Šat al-Arab. Irán tam postavil několik sérií nebo několik přehrad a ta řeka je prostě suchá. To je ten most, jak jsem říkala, že má půl kiláko, není v něm to čtyř kapka vody, pod ním kapka vody. Jo, takže opravdu tam jsou uzavřené smlouvy o tom, kolik ty státy musí pouštět vody těm, co jsou dole, ale je to prostě porušováno ostentativně. Takže tady si myslím v tomhle, že je hodně velký konflikt. Zároveň si myslím, že celá řada těch států, vezmeme si jako Jemen, Irák, Sýrie, teďka z části i Libanon, tak jsou státy selhávající. Což znamená, že prostě nejsou schopni se postarat o svoje lidi. Jo, z toho vzdálenějšího třeba Mali je takovým krásným příkladem. A tady v tenhle moment, kdy státy selhávají, tak lidi prostě hledají nějaké místo jinde. A dost často tady tyhle státy jsou suplovány právě různými organizacemi, které prostě jsou jako antisystémové. Ať už se jedná prostě o klasické islamistické teroristické skupiny, to může být třeba cokoliv jako pravice, levice, náboženská, etnická skupina. Prostě nějaká skupina, která v daném regionu nahradí stát. On a ten islámský stát jako nevznikl prostě, jako, že by lidi si řekli jupi, džihad, jdeme zabíjet další lidi. Jo, to prostě vzniklo z dlouhodobých frustrací, a které prostě vznikaly z toho, že ty státy jako dělaly mizernou práci. A tady tohle se nemění. Jo, když jsem v Iráku, když třeba jdu do Mosulu, tam to bylo kdysi hlavní město islámského státu, tak opravdu jako část lidí Mosulu ten islámský stát vítala, protože islámský stát odtamtud vyhodil všechny ostatní násilné milice a mnoha lidem zlepšil životní situaci. Ne ve smyslu blahobytu, ale ve smyslu toho, že mohli vyjít z baráku ven na nákup a nikdo je po cestě nezabil. Jo, to prostě tam 8 let se předtím řádilo. Takže ty skupiny prostě přijedou a nahradí stát a nabídnou těm lidem to, co ten stát jim prostě nenabízel. Bezpečí, první věc. Jo, a když vezmeme, že třeba ty skupiny jsou v mnoha případech fundované od někud, nebo třeba mají vlastní ropu a tak dále, tak prostě dokážou nabídnout jako i nějaké živobytí. Jo, to se stalo jako v mnoha jiných regionech, Maroko, Mali, tady tohle je prostě hezky pozorovatelné. V minulosti, v 70. letech třeba. Jedno z těch nebezpečí, jestli to chápu správně, je, že v případě těchto krizí můžou začít třeba i takové teroristické mafiánské struktury nahrazovat stát a nabízet lidem, ať už jako domnělý nebo skutečný pocit bezpečí a nějakého životního standardu. Přesně tak.
Jo, nemůžu být to, že... jako islámská skupina, to v žádném případě je prostě jako někdo, kdo vytvoří jinou strukturu než ten stát. Komu bude prostě... Jo, ty státy v tom regionu jsou etnicky, nábožensky roztříštěné, ideologicky roztříštěné. Takže se stačí, když jako někdo toho využije v podstatě. A může se to ještě prohloubit, protože ty krize se začnou nabalovat. Jasně tak. Do toho ještě vstupuje další fenomén, který už sleduje i spousta Čechů, který souvisí s válkou na Ukrajině, a to je růst cen energií, především plynu a ropy, který je mimochodem, a to začíná zjišťovat taky spousta lidí, je provázaný právě s cenami potravin, protože potraviny se třeba převáží nebo uskladňují a to všechno je o energiích a ropě. Jak se k konfliktu staví třeba obrovský producent ropy nebo producenti jako Saudská Arábie, Emiráty, vůbec třeba Arabská liga? Tak Saudská Arábie, Emiráty jsou hlavními partnery Spojených států tady v této oblasti, která ještě vedle Izraele. Dostávají vlastně zbraně, technologie a spoustu, řekněme, jako společenských odpustků na různé své aktivity a vyměnou za to, tak prostě jsou na naší západní straně a dodávají ropu a plyn. Což neznamená, že nemají žádné kontakty s Ruskem, oni v OPECu, v organizaci pro vývoz ropy nebo pro těžbu ropy, tak s Ruskem úzce spolupracují. Každopádně aktuálně třeba na Saudskou Arábii, tak Spojené státy tlačí, aby těžili více ropy, což Saudská Arábie odmítá, protože méně ropy dělá ropu dražší. A Saudská Arábie potřebuje zalepit finanční díry, které jí zůstaly po covidu, ačkoliv teda jako je Saudská Arábie proti většině států světa pohádkově bohatá, tak i tak jako se setkala s velkými ztrátami. Takže aktuálně se jí moc do větší těžby nechce. Podobně tak tlačí stát Spojené státy na Katar. A Katar něco slíbil. Slíbil, že jako zvýší dodávky právě do Evropy nebo na západ obecně, což ale patrně nebude v jeho silách, protože má podepsanou celou řadu kontraktů s Jižní Koreou, tak pardon, ty si tvoje strany občas nejdou. Takže s Jižní Koreou jako dodává ropu tady tímhle směrem. Jo, je to prostě, tam ten tlak je poměrně velký, ale těm státům prostě jsou taky jako postavené před mnoho nepříjemných voleb. Paradoxně, teďka jsem dneska četla ve zprávách, že se Spojené státy obrátily na Irán, což je taková jako novinka, kterou jsem jako trošku jako predikovala asi před týdnem, že jakoby tady tahle krize by mohla zlepšit právě postavení Iránu, už jen proto, že Irán těží asi 2 miliony barelů ropy denně, čímž by mohlo jako ve velkém zaplácnout tu mezeru, která vznikne právě sankcemi na Rusko. Tak a ještě padla ta otázka na Arabskou ligu. Arabská liga, tak jak jsem říkala, tak tady tyhle státy jako odsoudili ruskou invazi, ale jinak jako chtějí zůstat spíše neutrální, než do toho jakkoliv zasahovat. Jak říkám, mají prostě s Ruskem taky celou řadu vztahů, čili od toho prostě drží dál. A jste schopna zaznamenat i třeba nějaké názory obyčejných lidí v Emiráty nebo Saudská Arábie? Máme přehled, jestli... No, ne, já tady to nějaký názor tak moc nesleduju, takže já jsem se opravdu ta pozornost šla trošku jinam. Ten záliv není takovou mojí jako oblastí zájmu velkou. Takovou zvláštní oblastí, o které se zatím samozřejmě taky nemluví, není to samozřejmě v této situaci, zatím priorita je, jak moc bude zasažený turismus, což je zase další jako přilívání ohně do krize, kterou asi některé státy budou mít zhoršenou letím, protože třeba Rusové tvoří podstatnou část turistů v zemích, jako je Egypt. Jo. Já jsem teda v Egyptě, v Turecku, strávila loni strašně moc času a prostě opravdu jako tam ta ruština na každém rohu je slyšet. A jako obě země, jako Turecko i Egypt, tak jsou na tom ekonomicky velmi špatně.
Jo, Egypt, no prosto, jako spousta lidí byla zrujnovaná covidem. Tam jako, ono se uvádí, že mezi čtvrtinou a pětinou obyvatel Egypta jsou nějakým způsobem závislí na turismu, jako přímo nebo nepřímo, to je jedno. Ale je to prostě velké množství. A prostě jako finančně tam došlo ke spoustě jako naprostých propadů a ty rodiny přišly o velké majetky. A Turecko taky. Turecko zažívá aktuálně velký pokles, nebo lira zažívá velký pokles, takže Turci se setkávají se zhoršováním svojí životní situace. A vemte si, že třeba do Turecka v momentě, kdy skončily covidové restrikce, tak den na to přiletělo z Ruska 44 letadel narvaných turistů. Jo, ty oblasti, jako je Antálie, Středomoří, Černomoří, tak všechno je prostě plné hotelů, plné Rusů a pro ty lidi jako bude tady tohle, pro Turky teďka myslím, to bude obrovská ekonomická ztráta. Jinak Turecko je jako na Rusko taky vázané ekonomicky v mnoha jiných ohledech. Jo, ale ještě jsem chtěla dodat jednu věc turistům. Turecko zůstalo pro Rusy otevřené, Egypt si myslím taky, ale zase spousta Rusů s poklesem, nebo s pádem rublu, tak tam zůstala uvězněný, že prostě nemají jako peníze na cestu zpátky, mají pouze rubly, které už si letenky moc nekoupí. Ale na rozdíl od Ukrajinců, tak nedostávají velkou podporu. Například Egypt nabídlo, že všichni Ukrajinci mohou zůstat v hotelech, kde jsou, za nějaký jako malý poplatek, anebo pokud jako ten poplatek nemají, tak můžou odejít zadarmo do nějakých 3hvězdičkových hotelů, jako které jim nabízí stát. Takže tam jako ze strany Egypta byla ta podpora poměrně hezká. Ony už se vlastně objevují i zprávy o tom, že ruští turisté zůstávají v různých zemích zaseklí, protože jim přestávají fungovat platební karty. Což je takový zvláštní problém, který asi se nedal úplně čekat. Jezdí do těchto zemí i ukrajinští turisté mimochodem? Jako jo, ale já jako na ulici právě od Rusu moc nepoznám, takže to nedokážu úplně říct. Takže paní, jak jsem říkala, v Egyptě jich není málo. Aktuálně teda zostali nějaký jako státní hotely. Čili po tom šoku z covidu vlastně přišel další šok, který může být potenciálně extrémně nepříjemný ekonomicky pro no, je to nepříjemně, tak poměrně chudé obyvatele. Jo, spousta lidí se dostane pod hranici chudoby a vemte si, že prostě na ten chleba za chvilku prostě nebudou mít. Můžeme se zkusit podívat na jiné téma a to jsou vojenské angažma Ruska na Blízkém východě a v severní Africe. Já jenom zmíním pro příklad, vy to určitě rozvedete, že Rusko má vojenské základny v Sýrii, v Libii, angažuje se taky v Mali například. Zkusme se podívat na některé takové hotspoty po angažma a co to spíš než nějaké složité vojenské rozbory situace, co to může znamenat zase pro samotná místa, kde už Rusové mají nějakou vojenskou přítomnost? Pro Rusy Blízký východ i Afrika jako poměrně strategickým územím, ať už no, strategickým zásadním územím, ať už kvůli teda strategický jako poloze mnoha zemí, tak právě i kvůli ekonomickým zájmům, protože jak Blízký východ, tak mnoho afrických zemí, tak jsou bohaté na nerostné suroviny, čili Rusko se snaží tam velmi aktivně zasahovat a vlastně má na to jakoby několik způsobů, několik cest a jednou právě takový z těch jako cest, která jako prokopává jakoby cestou pěšinku pro ten ruský vliv, tak je teďka nechválně známá Wagnerova skupina, takzvaní Wagnerovci, kteří jsou jakoby vojenskou skupinou, jsou často označení za žoldáky na západě, byť teda v Rusku existuje protižoldácký zákon. A tady tihle vojáci, ta skupina, přichází do mnoha zemí, aby tam prosazovali jak teda vojenské, tak ekonomické zájmy, zájmy Ruska s takovým jako nástrojem na šíření vlivu. A jenom dodám, že třeba podle Putina tak je Afrika jednou ze zahraničně politických priorit
A to proto, že tam jako kdysi Sovětský svaz měl obrovský vliv, spousta afrických zemí s ním spolupracovala a to vlastně skončilo jako s jeho rozpadem. A teďka teda se to snaží nějakým způsobem nahradit. A tady tahle cesta vede k tomu, že jsou, ta cesta, ten vliv se šíří díky tomu, že jsou podporovány slabé vlády a různé režimy a to často právě výměnou za přírodní bohatství nebo nějaké jiné výhody, jako jsou třeba vojenské základny. Já bych to asi bych to mohla zhrnout na několika příkladech. Jenom teda zdůrazním, že co se týče Blízkého východu, tak tyhle Wagnerovci tak jsou v Sýrii, Jemenu, v Libii, v Sudánu a potom ještě v Mali, teda pokud počítáme Mali do Blízkého východu, a potom jsou v mnoha afrických zemích, jako je Mozambik, Madagaskar, Středoafrická republika, jsou v Guineji, Bissau i Conakry, a jsou Svazísko na jihu, ještě to jsou prostě spousta dalších, nejsem schopna to vyjmenovat, prostě jsou přítomní opravdu jako takřka v polovině jako zemí, aspoň teda těch velkých. A jak tam provádí ten svůj vliv, tak například v Sýrii, tak tam vlastně přijeli velmi, velmi záhy po ruském příchodu v roce 2015 a vlastně měli na starosti spoustu vojenských operací a za to dostala jedna z jejich poboček nebo z blízkých společností, zvaná Capital Company, a dostala, jak se jmenuje, práva na těžbu ropy a zemního plynu na syrském pobřeží, a to včetně území, která jsou taková sporná mezi Syrií a Libanonem. A v Sudánu, tak ta skupina se obyvala v roce 2017. Poslala jsem asi 500 lidí, kteří měli za úkol právě potlačovat demonstrace proti režimu Omara Bašíra, a za což dostali práva na těžbu zlata a tuším, že i diamantů, jestli pamatuju správně. A to měli na starosti další skupiny, jako je M-Invest nebo Meroe Group. A tady tenhle režim 2019 padl, nicméně ještě předtím jako stihli nabídnout Rusům základnu v Rudém moři. A v Libii, tam je Libie strašně zásadní pro Rusko, protože jako znamená možnost přístupu do Středomoří, aktuálně má ve Středomoří Rusko pouze jedinou základnu, a to je v syrském Tartusu. A takže Libie je takovým jako výbornou možností. Libie vlastně po pádu režimu plukovníka Kadáfiha, tak se prostě rozpadla na několik částí. A jedna tady z těchto frakcí tak je vedená chalifu Haftarem, nebo generálem chalifu Haftarem, která právě má podporu v Rusku a ne v západě. Západ podporuje jinou z těch frakcí, jinou z těch částí Libie. Takže tenhle chalifa Haftar pomocí Ruska, pomocí Wagnerovců, tak získal nebo šířil svůj vliv o nějaká naftová ropná pole, a Wagnerovci trénují jeho jednotky a podporovali v několika velkých větších útocích. A vlastně jako už teďka v Libii jsou tuším dvě základny, Džufra, a v městě Sirt je taky jedna ze základem. Takže tady to Libie je jako hodně zásadním místem pro ty ruské zájmy na severu Afriky. A další teďka novinka, tak to je Mali. A v Mali byla od roku 2013 francouzská mise, účastnili se tam i Češi. Nicméně v roce 2019, nekecám, 20, no to je vlastně jedno, nedávno, došlo k převratu, získala vojenská junta pod vedením pána jménem Assimi Goita, který řekl, který teda měl několik neshod s Francouzi a nakonec teda uzavřel dohody s Rusy, kteří přijeli na konci loňského roku. Francouzi byli vykázáni ze země, myslím teďka v únoru, krátce před invazí na Ukrajinu byli vykázáni Francouzi, a Rusové tam teda jako vyšla i vojenská přítomnost, a Francie rovnou obvinila, že plundrují nerostné zdroje, které zahrnují diamanty, zlato, ale třeba urán, což je docela jako zásadní. Takže tady to jsou takové jako příklady těch ruských aktivit. Jo, Středoafrická republika, taky obrovská věc. Tam dokonce tyhle Wagnerovci byli
jsou obviňováni, samozřejmě ne tou Středoafrickou republikou, ale spíše Západem, OSN a tak, jako z mučení, z násilňování, z vražd, prostě ze spoustu zločinů. No, řada tady z těchto kluků tak je jako prostě hledána, nebo jako není prostě vypsána nějaká odměna, a to včetně zakladatele tady téhle skupiny, myslím, že na jeho hlavu, nebo na jeho hlavu, to je blbý, a na něho vypsala FBI odměnu 4 milionů dolarů, což je ten zakladatel té skupiny samozřejmě jako jeden z ruských oligarchů. A já nedokážu vyslovit jeho jméno, já se omlouvám, já jsem to zkoušela, ale prostě nebudu zkoušet říkat nahlas. A každopádně vypsaná obrovská odměna ruský oligarcha a je to jako poměrně blízký člověk Putinovi. Takže ačkoliv třeba Putin popírá, že tady tohle, že to jako, že má Rusko jakoukoliv spojitost s touhle skupinou, tak, tak jako ta skupina jako běžně označovaná jako Putinova soukromá armáda. Samozřejmě ne Ruskem, ale jako na Západě. Jo, takže tohle jako je takový příklad právě ruského vlivu v Africe, ruské přítomnosti v Africe a i na Blízkém východě. Tak. Jestli to chápu správně, tak i ten převládající názor na Wagnerovce je v tom smyslu, že právě výhody použití téhle armády jsou, že si může dovolit to, co nesmí ta běžná armáda, a používá se na operace, které nechcou a neměly by být spojované přímo s politikou Ruska, přestože ji reálně prosazují. Přesně tak. Jo, takže jako tam to napojení je jako zřejmé, ale prostě oficiálně popírané. Každopádně prostě samozřejmě před začátkem invaze na Ukrajinu, tak už se objevily zprávy, že jako desítky, stovky těch Wagnerovců jsou posíláni zpátky právě do Ruska k ukrajinským hranicím. Ale ta skupina není velká, ona se uvádí, že třeba 4,5 tisíce mají, čili jako jedná se jako relativně jako malé uskupení, ale prostě jsou v tom, co dělají, tak jsou poměrně efektivní, čemuž jako právě pomáhá samozřejmě i ta jako jejich brutalita, nebo prostě. No, jak to řekla to. Jsme několikrát zmínili Sýrii, to je země, která má velmi specifické vztahy s Ruskem. A já se chci jenom zeptat na doplňující otázku. Nehrozí náhodou další rozhoření konfliktu v Sýrii tím, že Rusové ji nějakým způsobem musí trošku opuštět, protože musí svoji vojenskou sílu směřovat někam jinam? To je těžký. Jako v Syrii konflikt úplně neutichnul nikdy. To teda jako tam se ještě bojuje právě na severu u města Idlib. Zároveň jako Syrie, jako ta režimní má záluzku na ty kurdské oblasti Rožavy, je znovu připojit k sobě. Takže konflikt tam pořád běží a oslabení právě ruské přítomnosti by mohlo situaci zhoršit. A v té střední Syrii, nebo středovýchodní, směrem na hranice s Irákem, tak je vlastně obrovská poušť, pustina. Tam se nachází i to město Palmíra, které teďka spíš bohužel nechválně slavné kvůli Islámskému státu. Tady ten Islámský stát pořád funguje, tam jsou prostě buňky, dochází k útokům. Takže ano, samozřejmě nižší vojenská přítomnost v Sýrii může prostě vést jako k většímu ohrožení. Jo, ale ono opravdu záleží, jak to ti Rusové pojmou, protože Sýrie je prostě pro ně důležitá, tam ten Tartus, ta obrovská jako vojenská základna, tak tam hraje dost velkou roli. Takže uvidíme, no. Ale musím třeba říct, že jako samotný třeba Izrael, jako soused Sýrie, tak má z toho tak jako poměrně velké bezpečnostní obavy. Takže patrně ano, jako dojde k nějakému zhoršení situace bezpečnostní. Jedna z těch velkých otázek vlastně, o které se bavíme, jsou právě Kurdové. Jste zmínila největší v uvozovkách menšina, národ světa, který nemá vlastní stát. Ty odhady, jak jsme si říkali na začátku, o těch číslech se hodně liší, ale jdou až k tuším k 40 milionům. Může mít tato krize vliv na něco jako kurdskou otázku? Tak ještě vás jako trošku upravím. Kurdové jsou početný národ bez vlastního státu. Jeden z nejpočetnějších, ale nejsou největší. Já myslím, že minimálně Tamilové na Srí Lance a v Indii tak je početně převyšují.
A každopádně Kurdové jsou někde mezi 30 a 40 miliony, to ano. A je otázka, jako, jaký vliv. Jo, Kurdové zdaleka nejsou jednotní. Oni jsou, někteří Kurdové jsou doslova masakrováni Tureckem a jiní s Tureckem spolupracují, jo, třeba v Kurdistánu, v Iráku. Takže je to takové jako velmi, velmi složité to vnímat jednotně. Každopádně řada syrských, jo, ne řada, takřka, že bych řekla, takřka všichni syrští Kurdové, tak opravdu jako tím, že jsou vlastně proti syrskému režimu a tím i proti Rusku, tak Rusko zcela odsuzují a vlastně jako zaznamenala jsem i skupinky právě ze syrského Kurdistánu, které odešly bojovat na stranu Ukrajiny proti Rusům. To samotné jsem zaznamenala i v iráckém Kurdistánu, kde teda to odsouzení bylo ochud menší, bych řekla, jako pocitově, ale jako taky prostě se k tomu k té invazi staví velmi kriticky. Takže tady aspoň jako v tomhle se zdá, že jako u těch Kurdů panuje nějaký jako jednotný názor, a to teda jako proti, spíš proti, jo, proti ruský, takhle. Já jsem ptám, jestli náhodou nehrozí jako teď někdy brzy vznik toho kurdského státu a obrovská destabilizace celého. Další destabilizace toho už destabilizovaného regionu. Já si myslím, že vznik kurdského státu nehrozí. Opravdu, jako to nenechá nikdo tam projít. Jo, a hlavně jako Kurdové nechtějí jeden stát. Kurdové chtějí několik malých států. Jo, autonomní oblast Kurdistán na severu Iráku, tak je k tomu nejblíž. A teďka druhý, kdo má našlápnout, tak je právě ta Rožava, severní Syrii. Nicméně části té kurdské oblasti jsou okupovány Tureckem. Rusko, které tam je v té oblasti velmi silné, v Syrii celé, tak právě to trošku tak těm Turkům toleruje a vlastně se kouká jako jiným směrem. Takže třeba to se bojí i Turci se bojí toho, že nějaké větší rozhádání s Ruskem by mohlo ohrozit tam jako jejich boj proti Kurdům, které Turci považují za největší bezpečnostní hrozbu, kterou vlastně vůbec Turecko má. Takže z tohohle důvodu se tam ten boj vede. A zapomněla, jaká byla původní otázka, to se mi stává, když se zamotám do toho, co chci říct. Každopádně stát nevznikne. Jo, nezávislý stát. Nemyslím si, že jako teďka tam něco vznikne. Izrael není vaše specializace, ale můžeme zkusit jenom maličko okomentovat třeba roli tohodle velmi výjimečného státu v celém tom obrovském regionu, o kterém se dneska bavíme. Tak Izrael zatím vystoupil tak, že poslal nějakou humanitární pomoc na Ukrajinu a postavil nějaké polní špitály. Nicméně Ukrajina jako si takhle trošku jako rejpla do Izraele, že neposlala žádné zbraně. Myslím, že Zelenský doslova řekl, nemám pocit, že by byl Bennett, izraelský prezident, premiér, zabalen do naší vlajky, že prostě jako není až takový velký fanda. Izrael je v tomhle strašně opatrný, a to proto, že právě spolu potřebuje mít dobré vztahy s Ruskem, kterého nechává útočit v Sýrii. Jo, když jsem byla v Syrii naposled, tak prostě v Damašku jste v centru města, někde na párty nebo v kavárně a nad váma prostě letí izraelská raketa. Jo, což je docela nářez. Syřani už to prostě jako tak nějak jako berou jako stoicky, jsou v tomhle už hodně otrkaní, já jsem tak otrkaná nebyla. Ale právě tohle by se nemohlo dít, kdyby jako proti tomu Rusové nějak aktivně bojovali. Jo, takže Izrael potřebuje mít dobré vztahy s Ruskem. Na druhou stranu prostě jako na tu invazi nekouká úplně pozitivně, co jsem si jako zaznamenala. Každopádně tím, že si takhle zachovali jako relativně jako odstup, tak byla přijata právě nabídka Naftaliho Beneta, že stane mediátorem mezi Ruskem a Ukrajinou. Takže izraelští diplomati opravdu jako jednají spolu s Rusy a spolu s Ukrajinci. Ty jednání probíhají, u nás o těch jednáních až tak moc nemluvím, takové trošku, jako neví se úplně, co tam přesně probíhá.
a na Ukrajina jako nedává ty informace na západ, co jsem tak jako dočetla z různých analýz, a to z mnoha důvodů, takže teďka vlastně je to tady mezi Rusy, Ukrajinci a Izraelem, co se tam děje. Takový hodně zajímavý fenomen, který jste zaznamenala a komentovala, byl, že na internetu kolují videa, které mají být z Ukrajiny a ve skutečnosti jsou právě z Blízkého východu. Jo, jo. Co třeba zobrazují a na co by si lidi měli dát pozor, když něco takového vidí? Ono opravdu jako dost těch videí jako je prostě, jako třeba i ta ukrajinská strana používá některá videa jako v rámci vlastní propagandy, nebo já nevím, jestli se prostě někdo snaží být zajímavý, že něco zažil, tak tam prostě plácne video. Vůbec nevím, prostě jako chápu dezinformace, ale jako některé jsou až jako směšné. Jako třeba viděla jsem bombardování města, ostřelování, kde prostě lítalo mraky raket na pozadí desítek minaretů. Prostě já jako nemyslím, že prostě Charkov, Lvov, jaké, no Lvov to je blbost, to ne, ale Charkov, Kyjev jsou prostě plné jako minaretů. To je jako do očí bíjící nesmysl, ale prostě bylo to vydávané právě za videa tady z těchto oblastí. A asi takovým nejslavnějším fejkem, který prostě oko laika není schopné identifikovat na rozdíl od těch minaretů, tak jsou záběry z tureckých dronů, to jsou ty slavné Bayraktary, co Turecko prodalo, nebo dalo Ukrajině, nevím, asi prodalo spíš, tak jak ničí konvoj, a to je právě taky, to bylo, myslím, že se to posílalo, že to je prostě Charkov, a nicméně jednalo se asi o 2 roky stará videa ze syrské provincie Idlib. A jo, tady toho si právě už sdělili to různý média i novináři, a hodně na západě, na Twitteru to jelo, než prostě někteří, co právě se věnují Syrii, řekli, že, jako, že tohle prostě ne. A každopádně takových videí jako je víc. Bylo třeba recyklovaný, jako jsem říkala, videa, záběry sestřelených letadel z Libie, z Palestiny. Mimo to tak byly třeba taky záběry z počítačových her, to už bylo takové jako trošku horší. Viděla jsem záběry taky z Číny, nějaké prostě výbuchy, jako ne útoky, ale prostě jako nějaké nehody, takže to taky bylo vydávané. A, takže tohle všechno se tam objevuje. Jedno z takových jako velmi známých videí pro všechny, co se věnují Blízkému východu, tak je video, záběr takové malé holčičky, blondiaté, modrozelené očima, jak křičí na vojáka, pomlátí ho jako pěstmi do hrudi a pomalu dá facku. Jo, a to je taky, to se kolovalo na internetu, že prostě malinká holčička, prostě Ukrajinka bojuje proti Rusovi. A ve skutečnosti se jedná o palestinskou aktivistku, kterou teda některá česká média označují jako teroristku, ale to ponechám asi osobnímu náhledu na izraelsko-palestinský konflikt. A tady tahle holka se jmenuje Ahed Tamimi, pravda je to jako známá figura, a toho palestinského boje proti Izraeli. A tady toho se objevuje na té straně jako i pro ukrajinské a zaznamenala jsem teda i pro ruskou stranu a to bylo na čínském Twitteru, nějaký čínský sociální sítě to byly a tam nějaká slečna strašně oslavovala, že konečně jako náš vůdce Putin zaútočil a jako prostě zničil ty zlé nacisty v Ukrajině. A do toho dávala záběr na výbuch toho velkého sila v Bejrutu v roce 2020. Jo, to prostě jako to bylo rok a půl zpátky, 2 roky zpátky v médiích, takže to prostě opravdu jako spousta lidí jako v Evropě to pozná jako na první oko. Nicméně fakt jako tady toho mělo spoustu lajků a chvála Putinovi tam jako byla teda jako zářila nad tím. Takže jo, tohle se všechno objevuje a jako ptala se mi nějaká paní, proč si myslím, že to tak je, prostě nevím, dezinformace, ale jak říkám, prostě někdo chce být zajímavý, nebo nevím, prostě někdo takového něco vůbec jako vytvářel. No, čili důvodů může být asi více, jenom bychom si měli možná někdy dát pozor, když rychle sdílíme nějaký video, ale přitom je to, když tam jsou na pozadí minarety, pravděpodobně to nebude Ukrajina. Ani malá blondětá holčička nemusí být Ukrajinka, ale Palestinka.
Nám zbývá něco přes 5 minut. Taková osobní otázka teď. Vy jste popisovala ve svém komentáři, že vás velmi zasáhla fotka rodiny prezidenta Zelenského. Proč pro vás bylo tak emotivní? To je jako taková nějaká asi prostě asociace, co existuje v mojí hlavě. Ale já jsem prostě koukala na tu rodinu a teďka jako ta paní prezidentová je prostě strašně krásná, mají nádhernou dceru, roztomilýho syna. A teďka, jak já se prostě pohybuju často v těch jako poválečných zemích, tak vlastně jako se setkávám jako denně s tím, nebo denně prostě, no jo, denně, s tím, co se jako takovým krásným jako lidem, primárně teda ženám, v těch válkách stává. Já se jako třeba dost často pohybuju mezi jezídy, což je komunita v severním Iráku. Oni byli tisíce žen, neví se kolik, protože ještě ne všechny byly propuštěné, tak bylo zotročeno islámským státem a vlastně jako se staly se s nich sexuální otrokyně, prostě ty holky byly jako znásilňovaný, mučený, týraný. A teďka jako já vím, že to prostě není jako racionální jako to spojovat jako s, prostě s, jako s jednou konkrétní rodinou, ale jako tak nějak prostě symbolicky, když se člověk jako na ně kouká, tak vlastně jako, že mě úplně jako hrklo, že prostě jako přesně vím, co by se jim prostě stalo, nebo co by se jim mohlo stát. Takže jako říkám, jako široká asociace, co se prostě spojila v mojí hlavě, asi nic, co by jako něco řeklo komukoliv jinému. Čili jde asi spíš o to, že bychom měli myslet na to, že ve válce se skutečně hrozné věci úplně všem. Jo, jako my tady v Česku prostě jsme na to už zapomněli, ale jako co lidi dokážou udělat jiným lidem, to prostě, to si ani nemůžeme představit. Co vás vlastně vedlo k zájmu o ten region, který pro spoustu Čechů je velmi vzdálený nebo maximálně znají z dovolených? No, mě vlastně původně jako uchvátila historie, jo? Že vlastně opravdu jako to je kolebka civilizace, kolebka mnoha, jako i vlastně do jisté míry prostě velký vliv na naši kulturu, jo? V době, kdy se prostě u nás se jako pálili lidi a knihy za informace, za vzdělávání, tak tam se naopak informace a vzdělávání prostě ctilo a jako spojovalo, docházelo k nějaké obrovské syntéze. A pak jsem se to začala jako zajímat hlouběji. A vlastně jako, když vynechám sport a fotbal, tak jako já mám na těch kulturách ráda úplně všechno. Jo, to je prostě opravdu jako je tu vřelost, tu otevřenost. Baví mě prostě jejich náboženské zvyky, tradice. Jo, jako já jsem sama naprosto nevěřící, ale prostě strašně jako mě baví to prostě pozorovat, ať už jako u muslimů, tak u místních křesťanů nebo těch jezídů. Já prostě opravdu jako baví mě na tom vlastně úplně všecko. To taky nebyla úplně hezká odpověď, ale ani to nedokážu nějak formulovat teďka. Vy se pohybujete často v oblastech, které jsou pro Čechy těžko představitelné k návštěvě, považované za nebezpečné, až smrtelně nebezpečné. Tam přesto provázíte i turisty, menší nebo asi větší skupiny. Kde tam láká? S váma někdo chce třeba do Mauritánie nebo do Sudánu? Tak Mauritánie i Sudán jsou, jako Mauritánie je teďka bezpečná hodně. Do Mauritánie láká lidi prostě to, že o tom vůbec nic neví. Jo, ten punkt té autentičnosti, toho dobrodružství, že se jako Mauritánie je jako bohy zapomenutá díra. Já to vám nebudu nic jako nalhávat, ale jako je to prostě ta země úplně neskutečná. Vy jste tam byl, tak to prostě znáte. Fakt to je prostě syrová země. A taková, jako, jaká byla před 100 lety, v podstatě, když vynechám to, jo, teď tam jezdí. Jo, to samé prostě Irák, ten je taky strašně pro mě přitažlivý právě v té syrovosti. A jakoby Mauritánie, Sudán, jak jsem říkala, jsou prostě země bezpečné, tam to prostě pronajmete Toyoty a nějakým způsobem se to dá projet, pokud máte třeba jako trošku nižší standardy občas na hygienu a tak, tak je to vlastně úplně bez problémů. A trošku takový jako náročnější je ta Sýrie, teďka se teda všechny cesty se zrušily právě kvůli té aktuální situaci. A Irák, tam jako když někoho beru, tak je zapotřebí jako hodně sledovat bezpečnost, co se kde šustne. Jo, prostě já tam mám spoustu známých, takže opravdu jako prostě ptát se a podle toho prostě se zařídit, ale zaklepu na dřevo. Teďka v Iráku jsem prostě jsem byla nevím kolikrát za posledních pár let a zatím teda všecko v dobrým.
Takže jako, no, možná, jako, že mám štěstí, ale jako, asi, no. Asi teda i hodně to hlídám. Máme poslední minutu. Prosím jenom stručně, může být právě taková návštěva prolomení těch ledů? Doporučila byste to lidem, i kteří to mají hrůzu? Je to určitá šance se zblížit s tím regionem? Určitě, určitě. Já bych jako, hele, Blízký východ nedá hodit do jednoho pytla. Tam je prostě tolik zemí, které jsou bezpečné. Prostě jeďte do Maroka, projeďte si Maroko. Jeďte i do toho Turecka. Východní Turecko, úžasná, autentická země, zcela bez turistů, bezpečno. Jo, východní Turecko je nádherný, výborná infrastruktura. Jeďte do Iránu. Irán, když vynechám prostě veškeré politické věci, tak v Iránu vás prostě v prvé řadě ochromí to, že tam jsou strašně hodní lidi. Jo, a prostě zároveň je tam opravdu bezpečně. Takže dá se tam jezdit, dá se tam jezdit úplně bez problémů. Můžete jet se mnou, můžete jet sami, je to úplně jedno, ale hlavně prostě jezdíte a zajímejte se o to trošku, protože ten svět je jako strašně velký a u nás strašně často zkreslovaný. Já vám moc krát děkuju, Lenko, že jste nás provedla dneska tématem a regionem, který je pro nás zatím není prioritou a není tak dobře známý a přejeme všem lidem na celém světě mír a co nejvíc pokoje a budeme se těšit zase u dalšího Hate Free Talku. Naschledanou. Jo, děkuju, naschledanou.